trváte na tom, že jste teďko nic nepil, že jste pil jenom ráno, jo? Dopoledne. To se to muselo teda vypít asi docela dost, když máte teďko 0,76 promile, jo? Provedeme teda druhou dechovou zkoušku po 10 minutách. Pokud by to klesalo, tak je to, říkáte, že jste požil alkohol dopoledne, pokud to bude stoupat, takže jste pil teďko nikdy. Pokud se to stoupá, no.